Radio Kiss. Brněnské echo. Přeji hezký den s datem 15. března, které v roce 1645 bylo pro Brno důležité. Toho času byl totiž do čela Švédy obleženého Brna postaven Raduj de Suš. V brněnském echu se ale dnes nebudeme zabývat historií. Opět se naopak podíváme, co nového se událo. V úterý začal ve francouzském Cannes 29. ročník veletrhu investičních příležitostí MIPIM. Akce se účastní významné realitní, bankovní, investorské a developerské společnosti, realitní kanceláře a makléři a také významná evropská města a regiony. A účastní se i Brno. Proč? To vysvětluje primátor Petr Vokřál. MIPIM je jeden z největších evropských veletrhů a město Brno spolu s městem Ostravou a Prahou vidí na tomto veletrhu jedinečnou příležitost se prezentovat pro investory, kteří by měli případně zájem investovat ve městě Brně, takže já jsem velmi rád, že tam Brno po dlouhé době se vrátí. Ve středu zasedala Rada města Brna a projednala například návrh na poskytnutí finančních transferů příspěvkovým organizacím, tedy školám na území města Brna, které se zapojily do dietního stravování. Tyto školské zařízení vaří a budou vařit bezlepkově, diabeticky a bezlaktózově. Jedná se o to, že chceme přispět finančním školám na přilepšení platů těch kuchařek, které toto jídlo připravují, protože je to pro ně zvýšená práce, zároveň také na vybavení těch školních kuchyní. Vysvětlil náměstek primátora Petr Hladík. Rada města Brna dále také například vybrala na základě doporučení komise ty učitele, kteří budou letos oceněni jako nejlepší za uplynulý rok. Návrhů se opět sešlo několik desítek. No a dnes se do Brna přesunul festival dokumentárních filmů o lidských právech Jeden svět. Jaké je jeho téma, prozradí koordinátor festivalu Dan Petrucha. Letošním tématem nebo motem festivalu je aktualizace systému. Odkazuje to trochu na svět počítačů, které když se dostanou do nějaké kritické situace, tak se zastaví, nemůžete na nich pracovat a oni potřebují čas, aby si načerpali nové informace a hladce běželi. Ten festival chce vybinout lidi v této době, která je strašně rychlá, objevují se fake news, různé dezinformace. Mm-hmm. Média na to často neumí reagovat a přeposílají dál, protože není čas ověřovat. A ten festival tím svým tématem vybízí lidi, zastavte se, přijďte do kina, podívat se, udělat si vlastní názor, dopřejte si čas na to nasát informace. Až do 23. března můžete navštívit nejen promítání dokumentů, ale i debaty s jejich režiséry či aktéry. Na programu jsou i koncerty, přednášky, workshopy či cyklokino. Kompletní program hledejte na www.jedensvět.cz. A kdo nebude sledovat o víkendu dokumenty, ten se určitě zahalí do modro-bílých barev. Připravte se na to, že kolem DRFG arény bude rušno. Na programu jsou totiž dva zápasy, na které nás zve mluvčí hokejového klubu Kometa Michal Chylík. Tak po 52 kolech základní části se naplno rozjelo playoff, takové to hokejové šílenství. Jsme nesmírně rádi, že jsme do něj vstoupili z 5. místa. Po dvou zápasech na ledě soupeře, tedy ve Vítkovicích, se celá čtvrtfinálová série stěhuje do Brna, do jihomoravské metropole, do naší DRFG arény. Hrajeme teď v sobotu a v neděli 17. a 18. března. Oba zápasy začínají v 17 hodin. No a samozřejmě jste srdečně zváni, držte nám palce a doufejme, že ze čtvrtfinálové série půjdeme dál a do semifinále. Držíme Kometě pěsti a v době, kdy už budeme znát výsledek, tedy příští čtvrtek, se na vás opět budu těšit u poslechu brněnského echa. Radio Kiss. Brněnské echo.